Ahoj, dneska se podíváme na nastavení podvozku u BMW F900 GSi, případně jiných modelů. Mé jméno je Adam Kozák a vítám tě u dalšího dílu Motorady. Řekneme si nejenom teorii, ale samozřejmě i praxi, to znamená, jak ten podvozek bude fungovat, když se ho adekvátně nastavím. Co je důležité u téhle motorky, tak jízdní režimy už s tím podvozkem nijak nesouvisejí. Všechno se nastavuje pouze manuálně, protože jízdní režimy ty už ovlivňují pouze motor a jeho odezvu. Čím bys měl začít, když si tu motorku koupíš? Tím, že si přečteš návod. Proč? Protože v návodu máš už daný tovární nastavení, případně jak si motorku máš nastavit dle svojí váhy. Jo, je to takový ten základní údaj, kterýho se právě musíš držet. Nebo měl by se zdržet. Tak, když se na tu motorku podívám, tady v tom případě už máme motorku s případkovým podvozkem. Co je důležité si nastavit jako začátek, to znamená motorku si opřu ze stojanu a musím si nastavit takzvaný rider sek, to znamená to statické propružení té motorky. V prvom kroku si zmeriame vzdialenosť od gufierka po spodok prednej vidlice. V našom prípade je to 23,5 cm. Následne potrebujem motorku zaťažiť váhou jazdca, príslušenstva alebo doplnkov. Následne si zmerám tú istú vzdialenosť. V mojom prípade je to 19 cm. Rider sek by mal byť zhruba 1/4 chodu celkového prúženia a tlmenia. V našom prípade má F900 GS zdvihy 230 mm a 1/4 z tejto vzdialenosti je zhruba 5,5 cm. To znamená, že nám 1 cm ešte stále chýba a povolíme predpätie. V tomto prípade mi to absolútne nevyhovuje, pretože platí jednoduché pravidlo. Takzvaný rider sek by mal tvoriť zhruba 1/4 celkového chodu pruženia. V mojom prípade pri F900 GS je to 230 mm. Matematika, kalkulačka, telefón a zrazu zistím, že štvrtina z tejto vzdialenosti je zhruba 5,5 cm. To znamená, ideme povoliť predpätie. Nastavenie predpätia prednej vidlice ako jediné vyžaduje náradie. Dobrá správa je, že ho máte pod sedačkou. 19 kľúč a sústredím sa na šedú maticu. Budem s ňou otáčať proti smeru hodinových ručičiek. Vymyslím si, otočím jednu pol otáčku, otočím druhú pol otáčku. To isté zopakujem na druhej vidlici. Predpätie sme povolili o 2 otáčky a ideme zmerať, koľko nám to urobilo. Meriam necelých 18 cm, čiže ešte jedna otáčka nám chýba. Opätovne pod záťažou jazdca zmeriam vzdialenosť a teraz tam vidím presných 18 cm. Čiže v tomto momente je rider sek správne nastavený. Obdobný postup použijeme aj na zadnom kolese. Nájdeme si pevný bod, vymyslím si koniec podsedlovky, ten by mal byť čo najkolmejšie nad osou zadného kolesa a odmeriame vzdialenosť. V našom prípade je to 58 cm. Opätovne zaťažím váhou jazdca celý motocykel a zmeriam tú istú vzdialenosť. V mojom prípade je to 51 cm. To nám takisto nevyhovuje, pretože pri zdvihu 215 mm je zhruba 1/4 5,2 cm. A v našom prípade sme namerali príliš malú hodnotu, čiže motorka sa nám príliš ponorila. Musíme predpätie pritvrdiť. Na prípadkovom podvozku Enduro Pro pakete nastavím predpätie veľmi jednoducho. Mám ho pohodlne vyvedené na ľavej strane pod sedlovke a otáčaním v smere hodinových ručičiek pritiahnem predpätie. Postup opakujem dovtedy, pokiaľ nenameriam nami požadovanú vzdialenosť, čiže v našom prípade presných 53 cm. Je to fajn. V našom prípade sme mali podvozok úplne rozladený, pretože vpredu sme predpätie museli povoliť, naopak vzadu dotiahnuť. Preto je úplne ideálne, pokiaľ budete vychádzať z továrenského setupu, ktorý nájdete v užívateľskom manuáli pod sedlom vašej motorky. Co dalšího řešíme, když máme předpětí pružné nastavení, tak je právě levá vidlice,
kde mám kompresi, to znamená, jak rychle mi vlastně ta vidlice tlumí, případně při nějakém dopadu a podobně. A napravo mám odskok, to znamená, jak se zase rychle ta vidlice vrací zpátky, jak se rychle roztahuje. Jo, tohle je vždycky potřeba si nastavit po tom předpětí té pružiny. Vpredu sme predpätie povolili o 3 celé otáčky. Pomerne k tomu potrebujem nastaviť aj kompresiu, aj odskok. V našom prípade povolím 3 kliky kompresii, povolím 3 kliky odskoku. Takto nastavený podvozok vám naozaj poskytne maximálnu podporu. Samozrejme, nastavenie kompresie a odskoku závisí aj od toho, aký terén jazdíte. Vymyslím si, pokiaľ je ten terén nejaký členitejší a jazdíte skaly, určite odporúčam kompresiu a odskok trošku povoliť, aby bol podvozok poddajnejší. Naopak, ak budete jazdiť rýchle úseky a nechcete mať motorku, ktorá pláva, kompresiu odskok trošku pritiahne. Máme tady případkový podvozek, vzadu máme ZAX, centrální tlmič, a to znamená, že dole si nastavím podobně jako na těch vidlicích, si nastavím odskok zase. Jo, rychlost odskoku, to znamená, jak se zase tlmič vrací zpátky. A tady nahoře mám vlastně dva čudlíky, je tady jeden větší a jeden menší, a tady se nastavuje rychlá a pomalá komprese. Je třeba říct, že každá změna na tom podvozku je sakra znát. Jo. Opravdu pokud jste jezdec, který jezdí v extrémních podmínkách, extrémní terén, tak doporučuji opravdu si to nastavit podle sebe, vždycky se svíst, opravdu vyzkoušet, případně ještě zkusit nastavení trochu jiný a zjistit zkrátka, jestli to vyhovuje nebo ne. Pokud seš druhý jezdec, to znamená jezdec, který nepotřebuje, řekněme, takovýto extrémní nastavení, tak ti bude bohatě stačit návod, kde už to máš jasně napsaný, jak a co máš nastavit. Pokud spadáš i do třetí kategorie jezdců, to znamená těch jezdců, kteří to koupí a tu motorku vůbec neřešej, tak vlastně děláš dobře, protože ta motorka už továrně je skvěle nastavená. To bylo téma nastavení podvozku u BMW F900 GS i jiných modelů. Doufám, že jsem vás něco naučil. Já věřím, že ano, že motorku jste si perfektně nastavili podle sebe. Děkuji za pozornost, budu se těšit u dalšího dílu Motorradu. Nezapomeňte dát like, odběr, zase příště. Čau.